Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si ve hře Forza Horizon 5 přepnout ukazatel na vašem tachometru z mílí na kilometry anebo naopak. Takže jako první věc spustíme Forzu a přihlásíme se do hry a pokud jsme úspěšně přihlášeni ve hře, na naší klávesnici stiskneme klávesu Escape. Tímto se nám zobrazí menu a zde v pravém dolním rohu vybereme položku nastavení. Následně v detailu položky nastavení vybereme položku vzhled a nastavení hry. V detailu této možnosti následně sjedeme níž k položce jednotky. A zde, pokud bychom chtěli kilometry za hodinu, vybereme možnost metrické. Pokud bychom ovšem chtěli míle za hodinu, vybereme možnost imperiální. Pokud máme námi požadované nastavení vybrané, stiskneme klávesu Escape. A zde vybereme možnost uložit a pokračovat. Tímto, jak můžete vidět, byla hodnota na tachometru změněná. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.